Tak já nějaké zajímavé historky se zvířaty moc nemám, ale můj kamarád Krištof mi jednou vyprávěl, že byl na brigádě v Kanadě, v nějakém národním parku. Měli tam takové školení, co dělat, když se setká člověk s medvědem. A říkali, že jsou tři způsoby toho, jak se vyhnout medvědímu útoku. Jeden je, když je medvěd hodně daleko, tak dělat hluk, házet po něm třeba kamení nebo cokoliv. Druhý je, když je medvěd už o něco blíž, tak lehnout na zem a dělat, že je člověk mrtvej. A třetí je, to je ten třetí, poslední styl, kdy vlastně toho medvěda už máte takhle před očima, tak to se radí řídit se instinkty a že se uvidí, jak to dopadne. No a říkal mi právě, že takhle potkali medvěda, který byl tak nějak napůl těm vzdálenostem, o kterých se bavili, a že to byla skupinka pěti lidí a že bylo velice vtipné, že to každý vyhodnotil úplně jinak. Dva dělali neskutečný nepořádek, hluk, házeli po něm kamení, dvě slečny si lehly na zem a dělali, že jsou mrtvé, a ten můj kamarád to jenom tak jako pozoroval a nevěděl, co má dělat, a pozoroval toho medvěda, ten tam tak přišel, takhle se na ně podíval, regulárně zakroutil hlavou nad tím, co se tam dělo, a odešel. Takže nakonec to všichni ve zdraví přežili a to je asi ten nejlepší způsob, jak na medvědy.